Splnění prohrané sázky, projevy náklonosti nebo ukázka judistické techniky. Za 199 dílů pořadu Tiki Taka se odehrála spousta nezapomenutelných scén a vystřídali se stovky fotbalových odborníků. Tedy někdy dorazili i méně erudovaní borci. Vložkově 16 let. To je ten od Standy syn. Ano. Ne, ty vole, tak to je v prdeli. Ty vole, to už je horší jak Fenin, vole. Stejně jako tomu je u dnešního dílu, Tiki Taku vždy navštěvovali osobnosti z řad středních českých umělců. Po vypuknutí aféry kolem Romana Berbra nebylo v českém fotbale nikomu moc do smíchu. To samé, co se děje v celé společnosti, se bohužel děje i ve fotbale. Slušný člověk ve fotbale, je-li třeba trenér, tak nemůže mluvit otevřeně. To, že jsme si přestali říkat pravdu, je tragédie. Imaginární představu fotbalového prostředí plného pochopení a milosti vytvořil nositel slavných iniciálů JL alias Jakub Štáfek, který nadaboval setkání Adolfa Šátka s Petrem Radou. Peťo, uklidni se. No, vodík to, prosím tě, no. Dobrý, všechno dobrý, ne, když se máme rádi. Hele, ale fakt, já jsem to myslel dobře, já to dělám pro fotbal. Já taky, vole, já taky dělám pro fotbal, ne. Ježiš, pocenuji hudla. Dobrý, jistý divok, vole. Kde se nachází pravda, se řešilo v kauze údajného rasismu Ondřeje Kudely proti Glenu Kamarovi předloni na jaře. Kontroverzní téma vzbudilo emoce i v diskuzi hostů Tiki Taky. Vy se bavíte, že se to mělo odpustit. Já jenom tvrdím, že vlastně už to byla právě ta 90. 88. minuta. Takže ty bys to Švanci udělal i přesto, co vidíš, co se děje potom, bys to udělal. Protože jsi je zažil. Udělal bys to, ty bys to udělal. No tak hele, já jsem taky. Udělal bys to, já bych taky rejpal. Já bych taky rejpal. Ať už je pravda jakákoliv, tak tu už to nevrátíš. Teď už je tady nějaká image Švanci, ty jsi blázen. Ty jsi blázen. No, když jsme u červených karet, jeden z hostů Tiki Taky na ně byl expert. A některé staré křivdy si přímo ve studiu osobně vyříkal i se zajímavým dovětkem. Mně to přišlo divný, že dáš bombu kameramanovi do kamery, takže on mohl chtít o oko. Zaplať pámu, že tam nebylo ukázaný v kabině, co jsem udělal. Co jsi udělal? No, kluci přišli po zápase do sprchy a tam nebyla ani jedna. Já to všechno vytrhal. Upřímnost nade vše. V aktuálním ročníku pořadu jsme se od Milana Baroše dozvěděli, proč se mu nelíbilo v Mladé Boleslavi. No šílené, no, to nebylo ani. Já jsem neměl silu ani na hřiště, říkal, že ráno mě Jarolím vážil, tyhle, když jsem měl o půl kila víc, tak mi řekl, tyhle, musíš zhodit, tak já jsem večer chloustal mrkve, tyhle, jak nějaký. Tak nějaký zajíc, tyhle. Je to tak? Je to sice pořád o fotbalu, ale často hostí i zástupce jiných disciplín. Bojovnice MMA Martina Jindrová se dočkala řady otázek přímo na tělo kvůli svému předzápasovému rituálu. Musí mít sex před důležitým zápasem. Souhlasím, víc takových žen. To funguje i před tréninkem, já pak na tom tréninku podám lepší výkon. Máš dneska trénink nějaký? Od kolika? Za půl hodiny. Počkej to. Já jdu odsaď rovnou. Za měsíc to bude 5 let od asi nejvýraznějšího vystoupení hosta v Tiki Taku. Ano, Martin Fenin názorně ukázal, jak to vypadá, když poctivě nasáváte velikonoční atmosféru. Nácvik a najednou vlastně Mareček do... A nemají myslení brankáře. Tomáš Pošulka telefonoval, protože čekal dítě. No. Telefon lavice, on říkal, kde je. A protože jsme najednou nevzal, to, a ne... Mě telefon prostě schovaný přesně jak ten frér v kapse. On má si odběh a ten telefonoval ty levice a on byl říkal, vykopávej. A mě nebyl. To je peklo. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.